like a cigarette boat. All this water on me. I was at my big truck, my wrist up, get my dick sucked. Prodělali jsme 1,2 milionu korun. Ahoj, jmenuji se Tomáš Prus a 3 roky zpátky jsem založil dnes už největší eventovku v kraji, Alpi Events. V dnešním videu se ale podíváme na opačnou stránku věci a odkryju vám, co se letos stalo. Tímto videem se opět vracíme na YouTube a začíná nová série, která vás bude jistě hodně bavit. Celkově chci tento typ videí držet hlavě na autenticitě a upřímnosti, kde vám budu odkryvat jak ty pěkné věci, tak ty nepříjemné a budu se snažit být otevřený ve všem, co to jen půjde, protože si myslím, že to může být pro vás hodně zajímavé. Budu se snažit zveřejňovat i ty částky třeba různých daných položek, co vás třeba může zajímat. Každopádně jenom tam, kde mi to nebude zakazovat nějaká smlouva, což asi chápete všichni. A tam, kde to bude možné, tak k vám budu úplně otevřený, abyste z toho vysosali co nejvíc to jen půjde. Hodně z vás vidí jen tu dobrou stránku věci, kde každý vidí jen ty plné kluby, super crowdy, kdy si každý na kalkulačce schopen spočítat, kolik to asi může vydělat, takže to je extrémní balík. Každopádně jsou tam i věci, které vám třeba na první pohled nedojdou a které jakoby nás stojí fakt raketu peněz a na první pohled to vůbec nejde vidět. Takže i proto jsem se rozhodl, že vám takhle chci sdílet veřejně i to zákulisí, ať vidíte, ať si dokážete představit, jak ty akce jako fungujou a co všechno je třeba za oponou dělat. Akce jsem začal dělat někdy ve druháku na střední už. Si pamatuju, že hnedka, jak jsem měl čerstvě 18, tak jsem šel založit na úřad živnost a teď jak jsme ji začali s těma akcema. Každopádně během prvního roku se nám podařilo ty akce celkem rychle vyšvihnout a přeskočit veškerou konkurenci, co okolo byla, o 10 levelů napřed. I s tímto jsme to stále chtěli zlepšovat a vyvarovat se jakékoliv stagnaci. Všechny vydělané peníze jsem automaticky hnedka investoval zpátky, tak aby ty akce rostly rychleji a rychleji, vzhledem k tomu, že jsem tou dobu ještě rozvážel jídlo v Dáme jídlu tehdy v Havířově, tak jsem ani nic extra na život nepotřeboval, tam to mi pokrylo nějak ty základní životní náklady a tím pádem všechno, co jsem viděl z akcí, jsem mohl hnedka automaticky vracet tam, aby jsem mohl dělat čím dál větší jména, čím dál větší prostory, čím dál vám dopřát větší komfort na těch akcí, abyste si ty akce užili, abyste tam měli například různé doplňky, jako je třeba to od Vagan, jo, co taková ta mlha, co se stříká, aby zase podpořilo ten váš zážitek. A furt takové blbosti, dá se říct, menší, ale co fakt jako stojí fakt celkem dost peněz. Vše šlo parádně až do Maja Lesu Havířov. Jelikož jsem během toho celého období příprav i maturoval, tak to bylo extrémně náročné období, plné stresu a non-stop jsem měl stáhnutý žaludek, fakt bylo to extrémně nepříjemné a teďka už bych to takhle neudělal, každopádně to nás to jako naučilo nových věcí, teďka bych měl zase dát pozor třeba u dalšího ročníku, ale nebylo to úplně ideální takhle, no. A i vzhledem ke škole jsme neměli čas tolik analyzovat ty věci, promýšlet do detailu, které jsme třeba ještě neznali předtím, protože to byla i naše první takhle velká akce, což bylo jako očividně chyba, ale zase jako já jsem měl na první místě tu školu, že pak tu maturitu chci udělat na první pokus, což se naštěstí povedlo, ale jako nešlo to dělat prostě naraz, no. Vždycky jsem přišel třeba ve 2, ve 3 ze školy, šel lítat po úřadech, různé sponzoři, toto, tamto. Jsme lítali třeba nevím, od 2 do 6, 7, pak od 8 jsem se třeba do 2 do rána, do 3 do rána učil a ráno v 7 zase jsem šel jako do školy, no, takže to fakt bylo hrozné. Jelikož jsme to fakt celé chtěli mít úplně top a nechtěli moc na ničem šetřit, jelikož jsme chtěli ta akce obrovská, ať se o ní mluví všude možně a původně jsme plánovali, že to bude tak okolo 500 000 ty náklady, jsme se tak počítali, jenže jsme tam furt dodělávali věci, dokupovali prostě, zvětšovali různé reklamní prostředky, billboardy, toto, tamto, tak se ty náklady vyšplhaly na rovný 1 000 000 korun. V tuhle chvíli jsme museli začít řešit finance. Hodně z vás si určitě myslí, že nám to zafinancovali rodiče, že jsme nemuseli hnout prstem a nevím co všechno. Moji rodiče mi na akce a celkově na žádné podnikání nedali nikdy ani korunu, takže jsme museli ty peníze získat nějak jinak. Nějaké peníze jsme našetřené měli z těch akcí, tím, že já fakt jsem dokázal vyžít z minima, nikdy jsem ty peníze jako nerozhazoval, což jako musím poděkovat mojí mamce, že mě vždycky tímhle směrem vedla a fakt jsem uměl s těma penězmi vždycky dobře hospodařit, ať jsem měl prostě litr nebo 100 000, jo, bylo to výsledku jedno a vždycky jsem s těma penězma uměl hospodařit tak, aby mi vždycky bylo na to důležité. Jsem si dokázal i celkem dost peněz našetřit, aby jsme na ten festival měli a mohli udělat fakt velkou akci.
Každopádně v tomhle poměru to zas tak moc peněz nebylo. Začali jsme hledat nové alternativy, jak ty peníze v krátkém čase získat, protože jsme fakt neměli moc času na to, takže jsme zkoušeli nějaké sponzory, dotace, ale na to úplně nebyl čas a nestihla byste tak krátkou dobu domluvit, zařídit a dotace se hlavně vyřizují na podzim, takže na to už jsme prošvihli. Takže jsme začali obcházet jednu banku za druhou, jestli nám dají nějaký úvěr. No, nebylo to úplně jednoduché, protože když viděli dva studenty, co jsou ještě na střední škole, tak úplně nikdo nechtěl nám moc půjčovat peníze, což jako bylo pochopitelné, takže jsme to dokázali až na třetí pokus, až třetí banka nám ten úvěr dala a půjčili jsme si prvních 450 000 korun. A potom přišel ještě jeden menší problém. Matez tu dobu, co jsme to řešili, neměl živnost, anebo podnikatel 1 rok ještě ani, což byl problém u banky. Ta poskytuje úvěry až od té doby, co má člověk aspoň 1 rok živnost. Já jsem měl naštěstí už 2 tou dobou a mě to dali jako v klidu, ale Matezovi dali jenom nějaký kontokorent na 50 000 a potom jsme nějak ještě pozbírali asi 250 000 jako právě nějak z úspor, co jsme měli, a ze stavebka, co jsme nějak vybrali a nějak se to jako dalo dokupit celé, takže jsme v tu chvíli měli nějakých 750 000 korun. Vzhledem k tomu, že to byl náš první ročník a daní dodavatele, jako jsou stage, nějaké půjčování stanu a tak dále, nás ještě neměli ověřené a nevěděli, jestli je nás spoleh a jestli platíme včas a tady tyhle věci, tak jsme museli zaplatit skoro všechno, nebo aspoň nějaké větší zálohy dopředu. Což by jako byly celkem fakt rakety, jo. Byly to fakt velké částky za stage, právě za interprety, kde hlavně ti zahraniční, ty jsme museli platit dopředu už, jako je Coven, Alchemist, ty už jsme platili někdy v lednu. Takže když jsme poplatili všechny stage na 2 akce dopředu, plus jako interprety a tady tyhle všechny zálohy, tak nám z toho nic skoro nezbylo. Naštěstí nám vyšli ty předprodejci vstříc a bylo možné v tu dobu nějak vyplatit z předprodejů, třeba 70% těch peněz, co tam bylo. Takže jsme nějak měli už peníze na to zaplatit třeba ty interprety na místě a poplatit všechno, co bylo třeba. A jsme nějak doklepali do toho MyLesu, když jsme všechno nějak měli pohlídat ty finance a přišel den D, MyLes Havířov. Akce vypadala skvěle, asi pro všechno, co tam byli, tak tam bylo fakt raketa lidí. Akorát jsme neodhadli úplně cílovku, kteří na dané interprety přijdou a přišlo fakt hodně mladých pod 18, takže na baru neutratili skoro nic a byla tam útrata na barech fakt minimální, což nám podlomilo trochu nohy a v tuhle chvíli jsme prodělali prvních 400 000 korun. No během akce jsem si myslel, že to bude normálně třeba těch 400 do zisku, byl jsem v euforii, což tam fakt je úplně full a počítat jsme to začali až další den. Další den jsem se probudil a jak jsem se dopočítal k tomu číslu, tak to nebylo úplně příjemné. V tu chvíli jsem pak ještě nevěděl, co dělat úplně. Fakt vemte si, že jsem byl středoškolák v tu chvíli a projebal jsem takovou gardu, co prostě v tu chvíli jsem ani neviděl tolik. Takže jsem nevěděl vůbec jak s tím naložit. V tuhle chvíli jsem se chtěl na všechno vymrdat úplně a vysrat na všechny festivaly, jenže už to nešlo. Museli jsme to dojet, protože jsme měli zaplacené už jako třeba ty zálohy na ty interprety a furt jsem věřil, že to vyjde stejnak. Takže jsme se nějak z toho oklepali, furt nám zbylo nějakých 200 000 ještě, takže jsme si říkali, že to budeme to nějak doklepem, protože ten druhý festival v Jíčíně tehdy byl o dost levnější, ten stál asi okolo 500 000, takže jsme měli 200, co nám zbylo z toho, plus nějaký předprodej a jak tak jsme tež poplatili všechny, jak lidi, tak druhou půlku stage třeba, interprety na místě a nějak to zase šulnul, jako vyšlo. V tuhle chvíli jsme byli naprosto na hovno na ladě, nic tam nechtělo, byli jsme z toho úplně tak zničení a do toho jsme neodhadli, že kousek vedle ve Frýdku, což je asi nevím, 30-40 kg od Jíčína, je obrovský festival pro 20 000 lidí. City Fest se to jmenuje. No já jsem si myslel celou dobu, že to je pro 5 000 lidí třeba, že to jako nás tak moc jako neovlivní, ale očividně jsem se spletl. Celou dobu jsem měl za to, že tam chodím starší, šli tam i mladší a to nám vzalo strašně moc lidí. Zde se to úplně nepovedlo podle plánu, bylo asi 1000 lidí, což není úplně nic světoborného. Každopádně není to málo, ale taky není to dostatek pro to, aby se ten festival zaplatil. Po téhle akci jsme prodělali dalších 300 000 korun. V tuhle chvíli nám zbylo na účtě posledních 20 000, což s blížícím se dalším třetím a největším festivalem nebylo úplně ideální. Naštěstí 2 týdny před festivalem Matez byl už podnikatel 1 rok a mohl si vzít úvěr, takže jsme šli hnedka do banky a Matez si vzal taky 450 000. V tuhle chvíli jsme měli půjčeno už
1,2 milionu korun. Nebylo to úplně příjemné, už jako fakt, jako středoškolák se jenom půjčeno přes 1 milion s Matesem a fakt už jsme chtěli být v tom opatrní, takže jsme trochu osekali ty náklady, ale zároveň jsme nechtěli šetřit na těch důležitých věcech. I vzhledem k tomu, že jsme tam měli dosávat naše největší zahraniční jméno, Koven, tak jsme to chtěli fakt mít tip-top jenom za, dejme tomu stan, jo, ať máte představu. Stan Pagoda se to jmenuje, doteď si to pamatuju. To je takový stán, co mají podlahu, prostě vypadá taky cirkusový, tak jenom ten stál 10 000, jo. Jenom aby prostě sám cítil dobře. Do toho jsme tam si pronajali gauče, ledničky, zrcadla, větráky, všechny také jako blbosti, které se nás čítali. A jenom to zázemí pro tu Koven, dejme tomu, stalo 20-30 tisíc, jenom pro jednoho interpreta. To samé jsme Zutovi, Rohonimu fakt dali pěkné posezení do stanu, všechno možná jsme nakupovali, fakt drahé flašky, což jako měli v Rideru a udělali co nejlepší prostředí, se cítí na té naší akci skvěle. A dají třeba takhle doporučení svým kamarádům, kolegům, interpretům a dají na takhle zpětnou vazbu pěknou, která nám zase může do budoucna pomoct. Na to jsme si vždycky zakládali. Vždycky jsme ty backstage měli fakt pěkně nachystané, měli jsme tam daleko víc toho, než mají třeba ti interpreti v Rideru. Ne každý si to váží a akorát pak si to pobrali domů, ale tady tohle se rozvíjí v dalším videu, které budeme natáčet, takže to tady nebudu rozebírat dále. Tenhle festival, což byl Alpy Festival Havířov, byl fakt nejlepší ze všech, bylo to už fakt profi, všechno šlo podle plánu, byl sehraný tým, fakt asi 50-100 lidí. Už jsme fakt si řekli, že nebudeme lítat tam kvůli každé blbosti jenom my. Tam jsme sklízeli, nosili, všechno, možná jsme si dělali sami. Aby jsme ušetřili ve výsledku pár korun, tak jsme si řekli, že radši teďka vezmeme fakt jako profíky a ať to je top. Takže i tak ten festival vypadal vizuálně krásně, což asi každý, kdo tam byl, ví. A já jsem byl naprosto spokojen. Bylo i nejvíce lidí ze všech festivalů, bylo to krásně připravené, interpreti byli spokojení, celkově se to povedlo extrémně. Každopádně i vzhledem k tomu, že jsme tam chtěli mít fakt ledky velké, fakt také položky jsou dost nákladné, tak jsme to opět neodhadli a i když byla starší cílovka, jo, dejme tomu okolo 20 až 35 lety, což je pro nás tak ideální, tak nespočítali jsme se to dobře, odpadli nám nějací sponzoři v tu chvíli, takže nám to fakt o hodně zase nevyšlo. Na téhle akci jsme prodělali 500 000 korun. I když jsem to věděl, tak jsem měl z toho festivalu ve výsledku další radost. Líbilo se mi to, jak na Koven tam byl úplně napraskaný celý parket až dozadu. Už jsem to bral trochu jinak, bral jsem to, že jsme se aspoň posunuli, ale tady ty úzkosti z toho všeho a stres začal docházet až v dalších dnech, kdy to celé dolehlo a uvědomili jsme si, že jsme prodělali za všechny 3 akce 1,2 milionu korun. Zbylo nám už asi jenom posledních 50 000, tak jsme měli jako nějak na život, protože jsme do té doby žili jenom z úspor, co jsem měl a žili úplně s minimem, vůbec si nic nedopřávali, celé leto jsme si vůbec neužili a v tuhle chvíli jsme se nechali fakt posledních pár korun, aby jsme měli z čeho zaplatit třeba reklamy na podzimní akce, ale neměli jsme už jako vůbec nic navíc. Celkově na všechny 3 festivaly stály 3,5 milionu korun. Každopádně vydělali nám, dá se říct v uvozovkách, jen 2,3 milionu korun. V tuhle chvíli jsme projebali všechny peníze z úvěru. A teď, jak to vydělat zpět? Pár týdnů jsem si zanadával, jo, nebylo to úplně ideální, neměl jsem motivaci do žádných akcí, proto i ty akce třeba vypadaly tak, jak vypadaly. Omlouváme se takhle veřejně všem. Když jsme třeba například na Halloweenu nevyhlásili kostým nejlepší a tí věci bylo víc, jo, už fakt jsme neměli náladu vůbec nic takového dělat, řešit, byli jsme úplně znechucení z těch akcí. Tím, jak jsme do toho nedávali maximum, jak předtím, tak i ty akce tak vypadaly, že fakt nebyly úplně 100%, tak jsme si řekli, že si dáme prostě 2-3 měsíce pauzu, vyčistíme si hlavu a naplánujeme co dál. Začali jsme hledat, jak ty peníze vydělat zpátky. Začátkem září nám vyskočil podcast s Artemem Sajkinem, kde mluvil o realitách a vzhledem k tomu, že já mám stavebku AI, tak mě to dost uchvátilo a začal jsem obepisovat všechny realitky v okolí, že by mě to bavilo. Přišel jsem na první pohovor do MMK za Marcem Ferencem, který mě úplně uchvátil celou tou firmou, fakt se mi to líbilo a taky se teďka přesvědčuji po pár měsících, že to fakt bylo dobré rozhodnutí, protože ten kolektiv a tam všechno je super a i první výplata byla nádherná, co si budem. Pustil jsem se do těch realit naplno úplně, fakt jsem v tom fakt urpuťák a jedu extrémní bomby, takže i proto to třeba tak vypadá.
snažím se z toho fakt získat co nejvíc, aby ty úvěry splatil co nejdřív. Do toho jsem rozjel se super klukama, fakt profíkama, na weby, na reklamy i marketingovou agenturu, kde děláme fakt obsáhlé služby, jak právě u nás, tak i v zahraničí, protože mám jako super lidi, co umí třeba fakt dobře anglicky a mají tam nějaké kontakty. Takže v tom vidím też velký potenciál, že to fakt může nám hodně pomoct téhle cestě celé. Do toho zastupuju pár interpretů, což jako není úplně nějaký extra kšeft, ale zase je to dobré v rámci proma třeba. A teď se dostáváme k tomu důležitému. Místo toho, abych se z toho celého hroutil, tak to radši beru pozitivně, že mi to něco naučilo a celkově vám takhle přiznám. Myslím si, že je blbost za to stydět, protože zase to může takhle někomu z vás třeba pomoct, kdo bude chtít třeba si něco rozjet a celkově vás nějak třeba inspirovat a nebo naopak vyvarovat se daným chybám, které budeme postupně danýma dílama odkrývat. Celou cestu budeme dokumentovat tady na YouTube v nové sérii, jak vyděláme 1,2 milionu zpátky. Ideálně do jara. Tahle série bude primárně v terénu a chtěl bych vydávat 1 až 2 díly měsíčně. Další videa budou zaměřeny na vše okolo akcí, budou točeny zejména tady ze studia a budou odkrývat například různé témata, které jsou pro některé lidi tabu, ale mě o tom nevadí takhle veřejně mluvit. Celkově to chci vést více seriózně a edukačně, kde krom prostředí z akcí se chci věnovat i dalším složkám života, co člověk si myslím dle mého potřebuje, jako je mindset a například i to, jak člověkovi pomůže přestat pít alkohol a takové i věci okolo, které do sebe pěkně zapadají. Nejenom také blbosti, jak jsme dělali kdysi, jako jsou nějaké trapné rozhovory, teďka zpětně mi to přijde trapné i mně, ale zase nám to pomohlo se nějak vyšvihnout a dostat se do povědomí vám všem takhle na Karvinsku, což se povedlo. Takže to je dneska vše. Napište mi každopádně do komentářů tady pod video, jaké téma vás zajímalo v následujícím videu rozebrat a samozřejmě budu rád podporu nějakým lajkem, odběrem a taky sdílení na Instagram. Teďka nám to pomůže, musíme se o to zase dostat zpátky. Berte když tak nějaké chyby, co tady třeba jsou v tom, nějak z rezervou ještě, musíme se zpátky s tím nějak zžít a znovu to rozjet. Každopádně za každý tip, co zlepšit, budu moc rád. Když mi napíšete buď to do chatu přímo mě na Instagram, na Alpy, a nebo klidně tady pod video například, že tam zlepšete světlo, tam zlepšete zvuk, jo. A tady tu kritiku, za tu jsem i rád. Takže díky moc za dosavadní podporu a vidíme se u dalšího videa.